oni nás viděli jako kamen, ale to máme kolenské. Já nejsem architekt, abych se vyjadřoval k tomu, co jak má přesně být, ale velmi dobře si pamatuji situaci, kdy tady stály polorozbořené tovární budovy. Část z nich tehdy vlastnil i kraj a docela jsme se děsili chvíle, kdybychom ty budovy měli nějak bourat, odstraňovat, protože by to bylo o velkých finančních nákladech a nebylo jasné, co se s tím údolí dál bude dělat. Tak jsem rád, že tady něco takového vzniklo. Já se přiznám, že do kina moc nechodím, toto multikino jsem ještě neviděl a nemyslím si, že budu zrovna jeden z těch, co by do něj často chodili, ale to neznamená, že není dobře, že tady je. To si myslím, že Jihlava si určitě multikino zaslouží a společně s Centrem dokumentárního filmu se to navzájem krásně doplňuje a je moc dobře, že tady máme jak multikino, tak Centrum dokumentárního filmu, tak tady bude jednou planetárium v zoologické zahradě a doufám, že tady bude jednou naučně populární centrum. To znamená, krásně se to celé uzavře. Tak já jsem přesvědčen, že to bude jedno z dalších oblíbených míst v Jihlavě a nejenom v Jihlavě, ale v kraji, protože třeba Multiplex je jediný v kraji a stejně tak taková plaza v podstatě v kraji není, takže sem budou místo do Brna, do Prahy jezdit do Jihlavy.